CHR Plus BZ4X. Nebo ten hybrid dává smysl. Ale vlastně mám ho rád. Dávám si za to facku. Ahoj, dneska bude povídání o nové Toyotě BZ4X. No, nové. Jak to tady je napsaný, spíš vylepšené Toyotě, protože ona zase tak úplně nová není. A ještě navíc, k tomu bude jedno auto, které je de facto skoro stejné, ale přitom vlastně úplně jiné. Název BZ4X je strašně neevropský. Myslím si, že pro drtivou většinu lidí tady v Evropě je to velký problém, aby si vůbec zapamatovali, co to je za auto, proč má takhle divný název. Oni ty Japonci se snaží někdy do té zkratky dát co nejvíc informací. To znamená, v tomto případě BZ4X znamená auto s cílem jít za ještě méně než nulové emise, to znamená, to je to Beyond Zero. 4, že to může být s pohonem všech kol a X to je vlastně crossover. Tohleto auto má celkem slušné i terénní vlastnosti. Já když jsem povídal o první generaci BZ před několika lety, tak na to, že to je Toyota, tak jsem byl celkem nebývalý kritický. Obecně k elektromobilům a i zejména k tomu BZ-ku. Pak když jsem se koukal na novinářské recenze BZ4X, té první generace, tak jsem viděl spíš negativní recenze, které převládaly nad těmi pozitivními. Typu Toyota, nejlepší výrobce aut na světě, největší výrobce aut na světě, umí hybridy, nejlepší v hybridech, tak elektrika to není ta cesta, kterou by Toyota měla jít. A já jsem tak trochu souhlasil, ne s tím, že by Toyota neměla jít do elektriky, ale že ta elektrická mutace vozu, respektive elektrický vůz, že se jí až tak úplně nepovedl. Hele, nikomu to neříkejte, ale Toyota se s tím prvním BZ-kem tak trochu poučila, protože ona vlastně výroba elektromobilu, dneska je to taková relativně snadná disciplína, Číňaní těch elektromobilů chrlejí, já nevím, stovky značek, Evropani taky se nějak zkoušejí najít tu správnou cestu, Tesla ta si jde vlastní cestou a ono vlastně elektromobil udělat dobře je celkem těžká disciplína. Aby to bylo i auto, aby to nebylo nějaký technologický takový paskvil, ale zároveň, aby to dobře sloužilo a co nejméně toho uživatele omezovalo. A Toyotě si myslím, že se to celkem začíná dařit. Byť nebyla první, která by touhletou cestou šla nejlíp. Když se bavíme o tom, že BZ4X je vylepšená, tak o designu to není. Až na tuhletu přední část, která je kompletně propracovaná a velice podobná samozřejmě s novým CHR-kem. To, co je ještě nový, jsou tady ty lesklý plasty nad podběhama kol. Ale jinak prakticky facelift je zejména o tom pohonném ústrojí této vylepšené BZ4X. Konkurence zatím jde tím směrem za dokolky a schovají někam elektromotor. Toyota to dělá zatím jiným způsobem. Ona se snaží vlastně prakticky mít elektromobily a vozy se spalovacím motorem prakticky stejné konstrukce. A to je budoucnost Toyoty, že vlastně tady pod kapotou najdete někdy elektro, někdy spalovací motor a nejčastěji hybrid nebo plug-in hybrid. Kde BZ4X skutečně vítězí, tak to je v té prostornosti. Ono samozřejmě ten prostor mezi sedačkou a podlahou pro vyšší postavy může být trošku nepříjemný v tom, že opravdu jsou tam ty palivové články, takže to znamená, že ten prostor je tam trošku menší, ale jinak, co se týká prostorností dopředu, tak jak vzadu, tak vepředu prostě to auto je obří. Takové zajímavé srovnání je například s Toyotou RAV4. De facto ty auta jsou velikostně podobné, RAV4 má o něco větší kufr, ale RAV4 má rozvor nějakých 2690 mm, BZ4X 2850 mm. To znamená, ty koncepce auta jsou výrazně odlišné. RAVka má velké přesahy, tady to má zase malé přesahy a co se týká toho provozování třeba na dálnici, tak to BZ4X bych řekl, že je takové jistější právě tím velkým rozvorem a samozřejmě i tou tíhou to vozu, přece je to dvoutunový vůz téměř. V interiéru má BZ4X novej přepracovaný tady ten středový panel,
s 2 nabíječkama na telefony. Samozřejmě velký displej, který teď frčí. Čím větší displej, tím lepší, že jo? No a to je vlastně tak skoro všechno. Jinak to auto zůstává prakticky v interiéru podobný. Ovládání rychlosti a změny směru je tady tímhle tím tlačítkem, respektive kolečkem. Někomu se to líbit může, někomu zase vůbec. Zastavil bych se u tohohle tlačítka kamery. Toyota má špičkový systém sdružených kamer a ovládání, nejen ovládání, ale spíš jakoby vizualizaci na středovém panelu, kde tady je několik možností, jak vlastně kameru využívat a co kamera všechno ukazuje, jaký pohledy. Stejně tak při zpátečce taky je několik režimů, který kamera umožňuje. No a jaká je ta správná výkonová verze? Cenová strategie je taková, že 57 kWh je základní verze, aby se vešla pod 1 000 000. Ta si myslím, že moc prodávaná nebude. Pak je tady ale verze s kapacitou baterie 77 kWh a ta může být ve 2 verzích. Buď to právě tady ta výbava Style a předokolka, anebo výbava Executive 4kolová, má ještě elektromotor nad zadní nápravou. A tato verze má neuvěřitelných 343 koní. Jaké má BZ-ko chyby? Já jsem zmínil, že pro mě ten design úplně není. Já mám trošičku s designem problém, ale jak jsem říkal, to je čistě subjektivní věc. Prostě mně se ten typ aut nelíbí. Ty elektromobily vypadají dneska hodně podobně. Ale to je věc jedna. Věc druhá je, zcela otevřeně řeknu, že jak je tady hodně místa na délku, tak ty baterie zabírají dost velkou část té podvozkové platformy, to znamená, že ty nohy u vyšších postav můžou být trošičku výš položený, než by ty pasažéři, zejména teda na těch zadních místech, chtěli. To bych řekl taky, že je trošičku negativnější, a to je obecně osud elektromobilů. A to jsou za mě 2 věci, které se mi až tak moc nelíbí. Ovládání kolečkem nebo ten displej a tak dále. To jsou taky věci možná tak nějak s otazníkem, stejně tak ovládání klimatizace, který je sdružený vlastně do obrazovky. Není můj styl, ale zase spousta těch asi modernějších lidí a mladších lidí tohle to bude mít rádo. Takže jinak OK. Tak a teď byl střih a jsem v jiném autě. Teda v jiném autě. Je to jiné auto. Vlastně až po tenhle ten B-sloupek je to prakticky stejné auto. Ale je to jiné auto. Teď si možná myslíte, že jsem trošku magor, ale sedím v Toyotě CHR+. CHR Plus nemá nic společného s klasickým CHRkem, tak jak jej trh zná, první či druhé generace. Toyota CHR Plus je vyrobená na bázi platformy ETNGA, to znamená na bázi elektrické platformy pro elektrické Toyoty, a principiálně a vlastně základně vychází právě z modelu BZ4X. Toyota CHR Plus se taky vyrábí v Japonsku, stejně jako BZ, a prakticky má všechno stejné. To znamená stejný podvozek, stejné 2 typy baterií a malinko jiné nastavení. Ten největší rozdíl je samozřejmě v designu. Designová část oproti BZ4X je odlišná v nárazníku a v umístění vlastně hlavních světlometů, které jsou sice podobně jako u BZ4X, ale design nárazníku je odlišný. No a samozřejmě ta nejzajímavější část a ta nejatraktivnější je právě splývavá kupovitá
záď modelu Coupé, konec konců CHR znamená Coupé High Rider, z anglického označení vlastně takové nadupané kupéčko, trošku vyšší. No a právě ta zadní část je daleko víc designově zapadající právě do Evropy, než to BZ4X, který je spíš designově řešeno pro globální účely. Nenechte se ale zmást, že by CHR Plus bylo nějaké malé auto. Prakticky ten prostor, o který přišlo na těch zadních, nebo ne za těch zadních sedadlech, ale na místa pro kolena, je opravdu možná daň za to, že je stylovější, ale prakticky ten prostor v tom BZ je skutečně vzadu až bych řekl královský, takže vlastně to nějak nevadí. Oproti klasickému CHR, který je spíš auto opravdu pro dva a jak jsem říkal i v jedné z těch recenzí, tak tohle je normálně plnohodnotný rodinný vůz. Co se týká kufru, tak taky verze BZ4X elektrického má nějakých 457 litrů, tady je kufr snížen na nějakých 416 litrů. Ale zase kufr se počítá vlastně po plato, a čistě ta praktická věc, nebo to praktické využití kufru u toho BZ je ještě o něco trošku vyšší, právě z toho důvodu, že nemá tu svažující záď a vlastně když tu roletku dáte pryč, tak máte samozřejmě ten kufr větší u toho BZ ještě víc. CHR Plus je skutečně pro Toyotu game changer, protože Toyota tu elektromobilitu až tolik nepropagovala, to je známý. Toyota s elektromobilama koketovala prakticky elektrickou ravkou už v 90. letech, to málo kdo ví, ale je to pravda. Elektrifikovala modely v 97. už první generaci Priusu, to znamená elektromobilita pro Toyotu absolutně není cizí, akorát je to prostě alternativa, není to ten hlavní směr a i nadále by to tak mělo minimálně pro evropský trh zůstat. Čím to ale, že Toyota udělala takovouhle revoluci právě tady s příchodem nového BZ, nebo tady toho CHR+. Je to úplně jiná technologie baterií, kterou vyrábí dohromady s Panasonicem a úplně jiná rychlost nabíjení, kapacita, spotřeba a taky je to samozřejmě dáno tou dobou, do které toto auto na trh přichází. Paliva s cenou na 40 korun za litr samozřejmě strašně nahrávají tomu, aby tohoto auto bylo úspěšný a v těch prvních měsících, toto video natáčím vlastně v květnu roku 2026, tak skutečně o něj zájem je a najednou lidi přicházejí do Toyoty pro elektrické auta. Taky tomu samozřejmě pomáhají novinářské recenze. Ty novinářské recenze strašně dobře to auto přijali, jak pokud nechcete být král okrskových silnic, dojede to opravdu přes 500 kilometrů, což problém není. Já se tady pohybuju s potřebou, kdy jezdím hodně podíl dálnic kolem 15,3 kWh. Včera jsem jezdil po městě, tam mi to ukázalo spotřebu dokonce pod 12 kWh, což je úžasný. A to je vlastně všechno, co ty lidi vyhledávají. Palubní nabíječka 11 kW naprosto dostačující právě pro dobytí tím střídavým proudem doma, kdy dobijete vlastně auto prakticky za nějakých 7 hodin. Stejnosměrným proudem nabijete na 150 kWh nabíječce za půl hodiny necelý, takže to je taky super. A pokud si koupíte tu vrcholnou verzi 343 koňovou, tak ta má dokonce palubní nabíječku na ten střídavý proud 22 kWh. A co se zrychlení týká, tady je uzavřená část silnice, teď jedu 20, tak hopla, hamstnu na to. Wow. To je dobrý, ne? Můžete si počítat klidně sekundy, jak dlouho to trvá, než se člověk dostane na 140 km/h. A už radši brzdím. Prostě to je ten obří rozdíl oproti spalováku, že ten krouťák jde okamžitě, jo? To je neuvěřitelný, co to auto prostě dokáže a jediné, co to trošku brzdí, je ta trakce, jenom na přední nápravu, jo? Jinak kdyby to bylo ještě ta 4kola, tak to je ještě lepší, protože to vám okamžitě jede, no prostě nádhera. Hele, a teď ještě něco k té spotřebě, jo? Já jsem si dneska dal takovou pohodovku s příbrami tady k Praze, koukám na to 57,4 km a na důkaz, tady ukazuju ten výsledek, 12,2 kWh na 100 km. Co to znamená? Žádný blbnutí, samozřejmě trošku dálnice, trošku okrsky a pak dost město. Ne, žádná brzda provozu, ale zase žádné blbnutí. Co to vlastně znamená?
Nepředpokládám, že takhle bych jezdil úplně běžně, to znamená, že počítám daleko nad 13, mezi 13 a 14 kWh krát 5, kdybych chtěl najet těch 500 km, tak stále mi tam zůstane nějaký ten zbytek, protože samozřejmě tu baterku úplně do mrtě nedojedu. Takže vlastně těch 500 km je naprosto reálných v rámci normálního zacházení s tím autem. Samozřejmě, když budu blbnout, když budu hodně sportovat, no tak to logicky bude míň. Když zase budu chtít jezdit za těch 12,5, tak mě to asi nebude úplně bavit. Ale prostě mezi těma 400 a 500 je naprosto reálný dojezd tohohle auta. Co je obrovská výhoda tohoto auta, a nejenom tohoto, ale prostě elektromobilu, který udělají skutečně renomovaný výrobci, je, že to je plnohodnotné auto s pohonem elektromobilu nebo elektromotoru. To je to, co Toyota vlastně umí a to, co deklaruje, že vlastně bude stavět i nadále auta s různýma typama pohonů. Jeden z nich bude vlastně elektromobil nebo pohon elektro. A já můžu dát jedno takové srovnání. Já jsem přemýšlel, protože samozřejmě nebylo by fér, kdybych to srovnával s nějakou konkrétní značkou, ale vybral jsem si přeci jen jednu, kterou, když to tak řeknu, až moc nepomluvím, protože na českém a evropském trhu ještě dlouho nebude. Je to značka VinFast. Značka VinFast je vietnamská značka, se kterou mám zkušenost a nějaký auto jsem i řídil. A oni vlastně ze začátku dělali nějaký spalovací motory v nějaký licenci různých výrobců, ale to není podstatný, to bylo jenom pár aut, ale udělali masivní elektromobilitu ve Vietnamu a prakticky vlastně veškerý taxíky dneska ve Vietnamu, co jezdí, ať už v Hanoji nebo v Saigonu, tak jsou vlastně malinký VinFastíky, různé kategorie, VinFast 3, 4, 5 a tak dále a tak dále. A VinFast je elektromobil, který opravdu je postavený takovou tou metodou, když to řeknu čínskou metodou, jo? Že vlastně vy vezmete velký displej, dáte ho do interiéru, dáte elektromotor, spojíte ho s baterií a nějak kolem toho postavíte karoserii s nějakým primitivním podvozkem. A to auto opravdu se pak chová podle toho, jak je samozřejmě postavený. A to se nedá srovnat a samozřejmě ani cenově se to nikdy nebude moct srovnávat s autem typu právě tohohle třeba CHR+, kde skutečně výrobce si nechal záležet na to postavit auto a vybavit ho elektrickým pohonem. A to jsou ty obří rozdíly, které budou na trhu vznikat a pravděpodobně budou vznikat i cenově. Bude otázkou, jak moc lidi a koneční spotřebitelé tohle pochopí a jak jim to moc bude vysvětleno, že není elektroauto jako elektroauto. Tady vlastně se nějakým způsobem zbližuju s autem, který mi malinko zalízává pod kůži. A mně se to vlastně nelíbí. Já jako nejsem takový ten člověk, který by chtěl tak rychle konvertovat, ale musím uznat, že tohleto CHR, ani ne tak BZ, ale tohleto CHR mě tak nějak začíná bavit. Já jako se s ním vlastně bavím i na těch okrskách. Je to těžká potvora, ale vlastně ten podvozek to zvládá. Tady se cítím bezpečně, je to prostorný, designově je to pořád ode mě trošku dál, jak vnitřek, tak zvenčí, ale vlastně chová se to strašně fajn na to, jak bych já to auto potřeboval na takovýto denní ježdění. A až na to omezování, protože pořád prostě pro mě to nabíjení jako tím střídavým proudem je fakt zdlouhavý a prostě přemýšlet, jestli ta nabíječka to zvládla, jestli fakt dojedu a pak jak to řešit, prostě to ještě pro mě není. Já ještě si musím počkat pár let na to, až to bude opravdu všechno rychlý, všechno do pár minut a prostě nebude mě to zdržovat. Já jsem člověk netrpělivý a prostě, a to je můj problém, to asi nikoho tady nezajímá. Ale vlastně to auto mám rád a nějak mi to úplně nejde přes pusu, prostě snažím se tady přenést ty emoce na to, že vlastně tohle auto to je první elektromobil, který mi tak nějak vlastně nevadí. Je tam zatím ten silný brand té Toyoty, uživatelsky je fajn, strašně jsem si s ním užil na okrskách, což teda fakt jako ani jsem nevěděl, že někdy řeknu, ale prostě samozřejmě ta akcelerace je úžasná, ty brzdy to zvládají, to dvoutunový auto zabrzdit, do zatáčky se to pak hrne, ze zatáčky to vyjíždí, že se tomu furt to vnitřní kolo samozřejmě přetáčí, když to člověk na to šlape. Možná ta čtyřkolka by asi byla trošku zajímavější, ale vlastně mám ho rád. Dávám si za to facku. No a klasická otázka na závěr. Stal se ze mě, petrolheada, elektromobilista po
několika stovkách, možná tisíců vlastně i kilometrů s tímto autem, nebo obecně s tandemem aut BZ4X a CHR+. Odpověď zní, nejsem ještě elektromobilista. Pořád se domnívám, že ty hybridní varianty aut jsou pro drtivou většinu Čechů to nejlepší řešení. Jenže pozor, už tam přidávám to ale. V tu chvíli, kdy vlastně fakt mám možnost toho nabíjení a v tu chvíli, kdy se hodně budu pohybovat po městě a snížím ten poměr dálničních kilometrů, v tu chvíli, kdy mám více zajištěno nabíjení z těch pomalých nabíječek doma nebo prostě za výhodnou cenu někde v práci a tak dále, tak mi to čím dál tím víc začíná dávat smysl. Protože i ta infrastruktura už je zajímavější, už jsou i poskytovatelé služeb, kteří stlačují tu cenu někam daleko pod 13 korun za kWh na těch rychlých nabíječkách a to už potom samozřejmě smysl trochu dává. No a jak říkám, tohleto video natáčím teď v květnu, kdy jsou ceny pohonných hmot na 40 korun. No a samozřejmě, pokud bych zvažoval touto optikou, že nás to čeká na více měsíců nebo let, tak samozřejmě pak už to začne dávat ta elektromobilita čím dál tím větší smysl. A to nejdůležitější, co chci vlastně říct, pokud se do elektromobilů pustí takové značky renomované, jako je právě Toyota, a budou vlastně stavět elektromobil na bázi auta, které je připraveno pro veškeré použití potřeb těch zákazníků a spotřebitelů. To znamená, že je to skutečně auto a ne nějaký technologický paskvil, ze kterého se pak stává postupně auto, a to skutečně zatím si stojím, tak mi to taky smysl trochu dává, protože tady pořád zůstává podvozková platforma a využití toho auta zevnitř jako auto. A tady to CHR Plus je pro mě první elektromobil, který skutečně přináší ten zážitek z provozu auta a výhody právě elektromobilu. A to je možná i právě ten důvod, proč ta novinářská obec tak strašně pozitivně tohleto auto hodnotí. No a samozřejmě, pokud ještě přijde takhle ta technologie do menších aut, nižších aut a budou ty baterie menší, bude to nabíjení ještě rychlejší a budou právě ty baterie s tím pevným elektrolytem, který slibují právě tohleto všechno, no tak samozřejmě pak i země asi možná se stane už elektromobilista. Ale nechme to do budoucna. Ať je na čem pracovat a pojďme si zatím užívat i ty auta se spalovacím motorem nebo s hybridní technologií. Tak děkuju, čau a mějte se fajn.